dnešní epizodě uvidíme náročnou akci a spolupráci policistů s kriminalisty i zásahovou jednotkou. Ukradli mi kasírku, běželi tamhle, rychle se mi tam zavřela. Ale zdrá, ale nabíjení, jo? A nakonec budou řešit dvojitou krádež. Před restaurací stálo moje auto a nemám tady klíčky. Pojďte, stůj! Utíkej, kabine! Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Víte, kdo je to bombočuch, požárník nebo drogař? Jedná se o slangové výrazy určené speciálně vycvičeným psům, především německým ovčákům, které policisté využívají k vyhledávání různých nástrah. Zatímco psi se hodí více na stopování podezřelých osob, tak feny jsou pro svou ochotu spolupracovat s lidmi vhodnější k vyhledávání drog a výbušnin. Cítíš se konečně bezpečně, když jezdíme ve třech? Tak já jsem se s tebou nikdy nebál. Mm-hmm. Už jsem říkal, že jste se báli ve dvou. Jo, tak si přišel ty. Mm. Abychom se báli ve třech. A to jste slyšeli tu novou policejní hymnu? To ještě ne teda. Víš, že je nová policejní hymna? Ne. Tak já vám ji teda zaspívám. Jako ty ses to i naučil, jo? No jasně. Aha. To když na horách nemá co dělat, když má volno. Kdo si nechce prsty spálit, musí pomáhat anebo chránit. Ne, to tam není. No jo. No tak. A já si to nepamatuju. Jo, takhle. Jsi se naučil toho hodně teda. Za celou dovolenou. Za celou dovolenou. Krátká dovolená. 133 na příjmu. Na Novostrašnickou 47. Je tam oznamovatel, má tam nějaké problémy se synem v domě. Já vám vyrážím na místo. Jaké problémy může mít asi rodič se svým dítětem, aby kvůli tomu volal policii? Nejčastěji se jedná o násilí v rodině nebo krádeže. Policisté zatím netuší, co je na místě čeká. Jednoduché to ale dnes rozhodně mít nebudou. A dobrý. Vysílačku beru. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Zdravím. Dobrý den. Co se děje? Pomoc. Kluk mě tady otravuje, syn. Teďka zase v Matlaka starý chodí do baráku. Soudě to má zakázaný, nechce se hnout. Zabarakdoval se tam. To znamená normálně jako přes bez vašeho souhlasu. Ano, bez jeho souhlasu. Já ho vyhodil kolikrát, nechce. Nemá tady bydliště. Nemá a má bydliště, ne. Soudně přikázáno. Přikázali, tady nemá co dělat. Tady nemá co dělat. Já vás poprosím, nějaký doklad máte u sebe, nebo řeknete mi syn, kde je narozený? Václav Havlík, 50. rok, 1990. Václav Havlík. Havlík. To mi nic neříká, to jméno. A to nějaký dlouhodobější už. No už po kolikátý už problémy tady. S ním. No, furt, protože na každou kluku. A už Lidka tady byla v minulosti, nebo jsme tady poprvé? Ne, nebyla. Nebyla, jo. Vždycky se dal nějak domluvit, vždycky útek. Jo. Když jsem mu vyrazil, žena není taky vyjela, tak útek. Když jsem mu vždycky pohrozil tím, že zavolám policajti a útek. A on zdrhnul. Jo. A teď se nechce jenom, furt já nevím. A dneska mu prostě prdlo v hlavě. Asi ho si nyní zpětovali nebo ožrali, nevím. A je to feťák, jo? Fetově. No, já myslím, že jo. Když... Nějaký nemoci, víte, jestli máš žloutenku? To nemá nemoce, ne. Jenom tu hlavu. No, na hlavu to určitě. Ještě teda, je tam někdo v tom bytě, kromě vašeho syna? Ne, nikdo. Manželka je vedle. Jak je vedle? Někde jako no. Vedle v místnosti, jo? Vedle, tady v ložnici, no, on je v obýváku. Jo, takže tam obýváku je úplně sám. Sám on tam je. Tam být sám, a on je tam sám a nevíte nějakou zbraň, má něco u sebe, nějaký nůž nebo něco? Nevím. Pistoli? No, nůž by mohl být, když je kuchyni, to je kuchyň spojená s obývákem. A měl pistoli někde nějakou u sebe? To neviděl. Ne, super, neviděl. Dobrý. Jdem dovnitř asi. Je to zamčený? Nebo není to zamčený? Není, otevřený. Tady to otevřený tady, jaká, on se zabrigádoval tady. A on vám něco říkal, když se tam zavřel, nebo? Že jenom nejde, že tady bude, že tady má bydliště, on tady není, ale... Jako, tady bude bydlet. Že tady bude bydlet, že nikam manželka, nejde. Manželka, kde je teda vlčák? Tady vlevo, tam je vlčák. Tady, tady, jo? To je vlčák. Já myslím, že to tam umí. Tak tady, tady, jo, tady je. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.